Za jednu noc. Byl by to kšeft roku. Velké množství, velká kvalita. A taky velké problémy. Přísahám, klient je čistý. Jak dětská prdelka, ty nejsou čistý. Tohle nebude čistá práce. Volím v tahu. Karavan v tahu. Kšeft v tahu. Když se všechno začne sypat, možná pomůžou Poldové. Víte, se chová jako magor, jsi totálně vyhořelý. Není vyhořelý. Je vyhořelý. Není vyhořelý. Je. Kdo? Daj. Ubal a zmiz. Ve čtvrtek večer na Nova Cinema.